Ahoj, já jsem Martin Kavka, mluvčí pražských hasičů a to za mnou je hasičská stanice Modřany. Jsou tady výjezdoví hasiči nebo třeba potapěči, ale taky operační středisko a protože 11.2. má linka 112 svůj den, půjdeme se tam podívat. Ahoj, já jsem Kačka Suchánská, pracuji jako operační důstojník tady na pražském operačním středisku a za těmito dveřmi za mnou se nachází tisková linka 112. Tak se tam pojďme podívat. Jaké jsou výhody tísňové linky 112? Na linku 112 se dovoláte z celé Evropské unie, bez kreditu a dokonce i bez SIM karty. Tísňové volání, emergency call. Tísňová linka policie, záchranná služba, hasiči, hovořte. Tísňová linka, halo. Vybrané telefony pošlou datový balíček, díky kterému vás dokážeme lépe lokalizovat. Už 3 roky dokážeme v ostrém provozu na tísňové lince přijmout tísňový hovor z vozidla, takzvaný e-call. Ten může být spuštěn dvěma způsoby. Buď automaticky, po dopravní nehodě, anebo ho řidič může spustit ručně, pokud je svědkem dopravní nehody a neví, kde se nachází. Díky systému e-call vidíme přesnou polohu i směr jízdy vozidla, vidíme typ vozu, anebo dokonce typ jeho paliva. Pokud se nám při automatickém spuštění e-callu nikdo neozve, automaticky na místo vysíláme policii, záchrannou službu i hasiče. Na operačním středisku sloužíme 4 směny po 12 hodinách. Na každé směně tísňové linky 112 slouží až 7 operátorů. Na tísňové lince 112 v Praze odbavíme během 24 hodin průměrně 1000 hovorů. S námi se domluvíte česky, anglicky anebo německy.